Kámo, sorry, že jsem vzal sem tuhle smažku. Pořádku. Je to dobře. Aspoň přestal fetovat piko. No jasný, ale vůbec nejí, takže je zas na párnu. Ale já už budu muset jít, ty vole, mám průjem nebo tak něco. No a pak ti ještě vojedu babičku. To si zkus. Tamhle ti dva to včera zkusili, zbyl jsem je lopatou. Nečum, mrtko. Tak teda můžem jít, mrtky. Vyliš díru babičce. Tou rukou jsem si dneska honil. Já ne, já ti s ní prstil, mámu. Hele, komare, s Tonym si tu ještě dáme nějakej přesně. Ten fet. Tak to je dobře, já zatím jdu, asi mě oběsí, ale neva. Tak padej, chceme si spolu dát pervitin do žíly. Ha, tak chcípni. Co čumíš, skunděnče? I tě oběsím v helikoptéře. Víš, ten debil mi jednou ukradl pervitin těm týpkům, jsem řekl, ať ho oběsí. Fakt jo. Jojo. A manému pikerovi jednou ukradl auto. No mě furt nadává do babičky, tak mi to nevadí, že zhebne. Ale jsem rád, že jste zvládli ten deal s Meskalinem v té Praze s Manym. A jak se vlastně jmenuješ? Já jsem Sosa, ten co péra sosá. Zasraná vosa. Hele, dalekohled, podíváme se na helikoptérku. Štrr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 
Podívej, je tam i komarecucia pes. Sorry, já ti nechtěl nadávat, proč mi strkáš to péro do análu? Chcípni, si piko žroutek, co žere žloutek. Au kurva. On chcípl. Umřel jsem. Jupi, letím. Ještě že chcípl.